Nedělní dopoledne, 9:00, přátelé, a to neznamená nic jiného, než že začíná živák z Bleších trhů. Bleší trhy u Elektry 7, otevřeno naprosto každou sobotu a neděli. U nás na Blešáku koupíte v podstatě, jak já říkám, od ventilku na kolo až po osobní vůz, a to někdy obraz je dražší než ten osobní vůz, tak tady koupíte opravdu všechno. Takovýto pelmel věcí, Bleší trh, to je totiž prodej jak s použitým zbožím, tak s nějakýma nevyprodanýma zásobama a podobně. Teďkom po koroně je obrovské množství tohoto sortimentu, aby to znělo správně. Zdravím, Pájo, krásný den přeji. Maruška, krásný den. Přátelé, od rána je tady takový šílený dusno, takže vyrážím pokud možno svižnějším krokem, aby kolem mě proudil ten vzdoušek. Říkal jsem si, vydržel jsem ty 35, tak tohle vydržet musím taky. Takže krásné ráno i do Litvínova. No, pro ty z vás, tady jste tady dnes a včera jste nebyli, tak já jsem minulý týden říkal, že s těma živákama asi praštím, protože mě to jako docela zvedlo mandle minulý týden, ale pak jsem si řekl, a taky velkou část toho, proč pokračuju, je ten obrovský ohlas lidiček, kteří říkali, že se bez toho neobejdou, tak jsem se rozhodl, že teda jdu na plný pecky dál. A druhý obrovský důvod, ten jsem včera taky říkal, začíná se mi tady rozmáhat nešvar typu nechám tam všechno, co neodvezu domů. Čím dál častěji se mi stává, že nám tady, ahojky Zdenku, že nám tady nechávají prodejci opravdu velkoobjemový bordel, když je takový ten drobný odpad, na to už jsme si zvykli, ale když je to ten velkoobjemový bordel jako skřínky, včera nám tady zůstali zase nějaký konferenční stolek, dva nějaké boxy se šuplíkama, minulý týden to byly jídelní židličky, barové stoličky, takže to je hlavní důvod, proč jsem se rozhodl, že teda ve finále ty živáky budu dál točit s tím, že když někde bude takovéhle větší zboží, tak každopádně tak zdravím i do Strašnic koukám, tak jedeme každopádně dál. Já vždycky, když někde uvidím něco většího, tak si natočím i auto, které u toho je, protože nemá cenu si pamatovat místa, to mi tady děvčata jednou zkoušeli, že si pamatovali, že ku příkladu takovýto jídelní set s velkýma židlama byl na místě D60 a pak světe div se, prodejci odjeli a tyhle židle se našly na místě E15. Zcela záměrně to potom ti prodejci přenášejí. Nazdar, ahoj, ahoj. Co? To nebylo na tebe, to bylo na kamaráda. Jo. To jako, že nejsem kamarád, jo? Dobrý den. No, tak přátelé, teď tady koukám, zdravím Morava, zdravím Znojmo. No, přátelé, prodejci u nás můžou už za 150 korun mít takovéto místečko, 2x3 metry, prodejci pěší, se tomu u nás říká, za 150 korunek můžou projít pouze jednou přes turniket. Předcházíme tak tomu, aby si sem nanosili hromady věci a potom, když ukápne deštík nebo začne foukat nebo cokoliv jiného způsobí, že je potřeba zmizet rychleji, tak nám tady samozřejmě pak všecko nechaj a my se s tím musíme uklízet. Ahojky, přátelé, zdravím. Tak zdravím i Petra z Lužin, koukal jsem tady, jsem to zachytil. On je problém, říkám to pořád, lidičky, že jakmile my někdo posílá takový ty obrázky a podobně, tak mě to odskočí ven a všechny ostatní komentáře mi zmizej. Nebudu do toho pořád hrabat, protože teď, když svítí i sluníčko, tak se to ahojky, ahoj, co tady máme dneska dobrýho.
gulášek, pěkně bublá, špízy, no jo, nudle. Dneska nejsou halušky? Dneska nejsou halušky, no. Ale mega klobásy samozřejmě jsou. Ahoj, ahoj, zdravím. Tak, letíme dál. Zdravím i do Poličky. No, nevím, co bych dneska nějak extra zdůraznil. Ti, co mě sledují často, ahoj, nebo pravidelně, když to řeknu, tak ti vždycky poznaj hned, jakmile začnu, tak už podle intonace, podle způsobu toho, jak to procházím, poznají, že něco není v pořádku. Já pak říkám, ne, nejsem naštvaný, nejsem unavený, jenom prostě se třeba kolikrát něco odehraje. Ono mě to tak trošku otráví, pak trvá chviličku, než to rozdechám. Dneska zás problém s našimi východními spoluobčany. Včera jsem dokonce byl nucen silně proti své vůli, ale bylo to potřeba vyhlásit rozhlasem před 12. hodinou, aby si dávali prodejci pozor na své těžce vydělané penízky, protože se tady sakramentsky začala rozmáhat návštěva těchto východních spoluobčanů v cizích vozech těsně před skončením blešáku. A pak si samozřejmě užívají peněz, které jim nepatřily. Ahojky, přátelé. Tak, není to paráda, hele, když už nemusíme mít ty ksichtodusítka. No, tak, ale tím dál. Zdravím tě, Honzíku. Heržmanův městec, taky zdravím, přátelé, taky zdravím. Mně se líbil komentář, a nevím, jestli jsem ho říkal večer na živáku, ale teď jsem si na to zase vzpomněl. Ahoj, ahoj, když říkám. Hoši, ty vole, já si říkám, kdo to do mě narazil, jo? Čau, čau, čau. Přátelé, už jsou tady zás, jo? Už jsou tady zase. A zase doma je tvrdě do mě narazili, jo? Ahoj, ahoj. Takže hoši, ne, že se ještě potkáme, jo? Ne. Tak, letím dál, přátel, letím dál. Dobrý den, dobrý den. Co pak tady máme zajímavého? Zase nějaký elektra se teď opravdu rozmohlo. Když jsem s Jiříkem do toho šel, zdravím Pepo, ahoj. Když jsem s Pepíkem do toho šel, tak jsem si říkal, že to bude dobrý kšeft. To jsem ale netušil, že během ani ne měsíce dvou, v podstatě bych řekl, se to rozjelo takovým mohutným způsobem, že teďkom to je, ahojky, že teďkom je to skoro, já nevím, řekl bych na každém sektoru minimálně 4-5 stánků s elektrem, tady je další. Je to tady docela hodně, koukám. No, tak zřejmě dobrý sortiment. Zdraví Jeníkov, takže zdravím i do Jeníkova. Do Chebu, jasně, Míro, zdravím tě. Tak i do Brna, přátelé, všecky kouty naší země. Jinak, přátelé, držím palce všem dole na jižní Moravě, aby... Já jsem včera koukal na internet, jak se celá ta postižená oblast zmodrala, jak každý druhý baráček, prostě plachty modrý na střeše, je to šílený pohled. Takže doufám, že se z toho lidičky brzo dostanou. Sám jsem nějakou dobu zháněl účet nebo něco, kam je možný poslat nějaký ty peníze. Protože upřímně jezdit někam a zhánět někoho nebo vést sebou věci, jako jsem to dělal při povodních, to by teď asi nemělo tu správnou vejšku. Když byly povodně, tak to jsme tady cpali auta plný a jezdili jsme na Moravu rozvážet vodu, konzervy, chleba. No a teď je to spíš o těch penězích na ty střechy. Protože, jak jste měli možnost vidět, Česká republika na tohle to prostě není stavěná. U nás se střechy v podstatě naskládají a vlastní váhou tam držejí, že jo. To už v Americe a podobně v těchto přímořských a přioceánských místech, kde ty hurikány řádějí, tak tam to nevidíte. Tam je to všecko vždycky napevno, přibitý, přivařený. Hlavně mám takový pocit, že tam jsou hlavně rovné střechy, to jsou ty vakuový. No, ale u nás na tohle to nejsme stavění, no. U nás to lítalo, to byl pro ten vítr snadný úkol rozházet ty střechy po okolí. Tak, Praha, zdraví Prahu.
Martine, zdravím tě taky, zdravím tě. Dneska jsem si všiml. Hele, tady už to zase nějak leze do uličky. Či to tady je, hned tady najdu. To je čí, to je vaše? To je váš prodejní stánek. Tak všechny ty bedny, co sahají přes ty bílý čáry, dejte pryč, jo? Stáhněte si je do toho. Ta ulice musí zůstat tak, jak má být, jasný? Jo? Tady máte pult přesně na hraně, tak takhle budou i ty bedny. Tak, přátelé. Víte to sami, jo? Tenhle ten pultík mají krásně, když se podíváte, tak máte ulici v okolí. Na Slovensko zdravíme, tak vidíte to, přátelé, máme tady návštěvníky ze Slovenska, který se nebojí nějakého vyblblýho GDPR, klidně pozdraví, protože se nemá čeho bát, přátelé. Strach z GDPR můžou mít jenom lidi, kteří mají co tajit. Minulý víkend nás o tom přesvědčili a k mému potěšení, dobrý den, ahoj, ahoj, k mému potěšení jsem si včera všiml, že pán, který tak vehementně říkal, že je tady naposled a že už ho tady neuvidíme, takže včera samozřejmě dorazil, ahoj, kloupo, co to? Tyjo, to si dám na hlavu, hele. Kde to má předek, kde to má předek? Přátelé, to je ten klobouk na houby, o kterém jsme tady mluvili minulý týden, předminulý týden, minulý. To je vážně moje. Já si ho teda vemu takhle. Ježiš, to je paráda. Ukaž. Jo, dobrý, hele, mě bude vidět krásně. Tak přátelé, schválně, to je děkuju moc, děkuju. Přátelé, tak já vám to takhle ukážu, aby jsme viděli, hele, koukněte, jo, co myslíte, sluší mi to? Já myslím, že jo. Hele, tady mě hned komentujou. No hoši, vy si taky pěkně, můžu vás natočit, hoši, chcete pozdravit domů? Jo, tak pozdravte domů. Tak přátelé, takhle se vydělávají peníze. Vidíte to leháro, jo? Vidíte to leháro. Kde máte pivo, chlapci? To jediný tomu chybí, hele. Jedete do Belgie po šichtě, jo? No jo, chlapci, tak šťastnou cestu, hele. Mějte se krásně. Tak vidíte to, přátelé, tyhle ty skvosty k nám vozejí chlapci z Belgie. To je tak velký kývadlo k těm hodinám. Ty bláho, co stojí ty hodiny? 3,5. Ale to kývadlo tím by se dalo normálně zabíjet, hele. Takže 3,5, pánové a dámy. Takovýhle krásný hodiny. S tímto, jak se tomu říká? Kývadlo, že? Říkal se tomu kývadlo, no. Co já jsem zvyklý na takovou malou tyčku s kuličkou na konci. Tak, tyhle krásné lustry, tohle všecko, přátelé, je z Belgie. Tak, no, mám krásný klobouček, ježiš, to mě těší, dneska se mi nebude připalovat hlava. Jenom jsem zvědavý, kdy se mi začne potit pod tím kloboukem. Ale je to klobouk na houby, takže by to nemělo být. Tak, dobrý den. Co pak se nám vrací tady, co pak se nám vrací? Móda, móda se nám vrací. No, to už vidíte, že mám krásný klobouček, tak hned říkají, móda se vrací, no jo. To je klobouček na houby, prosím pěkně, na houby. Ale jako na houby, jako na houby. Dobrý den, dobrý den. Tak, podíváme se, tady máme zajímavýho. Jak není nic, už jste všecko prodali. Tak to už jsou z vás milionáři. Chcete pozdravit domů? Chcete, tak pozdravte domů, tady máte další čerstvé milionáře, vidíte, všecko prodali. Už tady nechávají jenom pár zbytečků a čekají, až ve 12 budou moc zabalit a zmizet někde k rybníku. Ahoj Ryborku, čau kluci, ahoj. Můžeš tady zamávat, ať vědí, že si dává i u zadního bufetu, že není věrné jenom jednomu. A já letím dál, přátelé. Hezky, šatičky. Krásný, to jsou dětský svatební šatičky. Tak. Natáčíte kam? Prosím? Natáčíte na první. Já, no na primu, no to určitě. Ne, to je pro nás, na blešák. To je živý vysílání. Ano, prosím, to je živý vysílání. Máš chuť pozdravit domů někoho? Nemám. Nemáš. Natočte tamhle Helenku. Jo, natočte jí, ona Helenku. Ne, nemůžu točit nikoho bez souhlasu, hele. Jo, vlastně, já jsem jí sestrala, můžete. Můžu, jo? Jo, můžete, nebojte se. Hele, aby mě, a nemá u sebe nějakou zbraň, hele? Nemá u sebe nějakou zbraň? Tak přátelé, tato Helenka prej souhlasí s natočením, tak nevypadala teda, že by s tím souhlasila, ale... Helenka se stydí, že to prospala. Helenka se stydí. Jo, no tak na konci někdo musí být čerstvý, kdo spočítá tu tržbu, že jo? Já.
Nic, přátelé, se daří, mějte se hezky, dobrý den. Chce, jo, tak to se nesmí schovávat, když chce být v televizi. No. Takhle tam moc nebude, že jo? Toy Story, tady koukám, Chucky, tady máte výběr filmových hvězd. No jo. Tak, domů chcete pozdravit? Jo, chceme. Tak můžete. Tak pozdravujeme tady z Prahy, z Vešáku. Jo, všem ahoj. A ať se daří tam Hodonině taky, jo. Jo. Takže velké pozdraví do Hodonina, přátelé. Jo. Takže přátelé, do Hodonina, velké pozdravy, držíme všichni palce samozřejmě, přejeme, ať se to všechno strašně brzo dá dokupy, nebo alespoň, ať nám nezačne, nebo vám tam nezačne nějak extra pršet, protože to by bylo to nejlepší. Ahoj, ahoj, to by bylo to. Jo, dějte to tady. Ahoj, ahoj. Tak, co tady máme? To je second hand baťušku. Stropková, to je někde na Slovensku podle toho jazyka, co tady koukám, zdravím, dobrý den. Tak a letíme dál. Ty jo, dobrý den. To vám do toho ještě nikdo nepodařilo se někomu cvrknout, co? Ty jo, tapetovací stolek pěkně naložený. Tam by stačilo lehce žduchnout a šlo by to. Ledničky jsou ještě k mání? Za kolik je tato? 3000? Jo, v Čechách kupovaná, já se takhle kouknu. Jo, to je z druhé strany, aha, rovnou otočená. No jo, 3 šuplíky dole, nahoře krásně velká lednice. Za trojku teda, jo? Za trojku nerezová a tamhle ta bílá za 2000. Jo, malý mrazáček, jasně, super. Tak jo, děkuju moc. Takže jednoduchý V52, 53 bych řekl, že to je přibližně. Takže pokud má někdo zájem o takovouhle krásnou art do ledničku kupovanou v Čechách, není to dovoz z Německa za 3000, tak ji tady máte. Jste schopný ji odvíst? Když by někdo chtěl, odvezeš určitě. Dobře, přátelé, takže to platí v podstatě u všech těchto prodejců, jo? Že... děkuju, ahojky. Já teď nevím, co jsem to chtěl říct, teď jsem se tady začetl do toho a zároveň jsem si všiml dalšího velkého nábytku, tak tenhle ten zaručeně by tady nezůstal, tenhle je moc hezký na to, aby ho tady někdo nechal, takže tady ani nemusím točit, co to je za auto u toho. To je zajímavý, hele, škoda, že mi to nepůjde přiblížit víc, docela zajímavé dveře prasklí. To jste kupoval a pak jste zjistili, že to nebylo úplně nebouraný, co? Jo, to je hezký, to. Ať se daří, mějte se. Dobrý den. Tak, to vypadalo hodně zajímavě, ty dveře vypadaly jak z bakelitu prasklýho. A tam byla tak půl centimetra vrstva kitu. No, zase velký nábytek, ale zase v takový parádě, že tenhle ten nám tady určitě nezůstane. Přátelé, teďkom, já jsem to říkal včera, říkám to dneska. To, že ty živáky točím dál více méně, je hlavně proto, že se rozmohl nešvar nechávání věcí tady, velkých zase opět. Zdravím, dobrý, velkých věcí, které potom tady máme problém likvidovat. Tak, teď jsem přišla, Haničko, krásný den přeji. Jo, pilotky jsou dobrý, no. Tak, letím dál. Na notebooky se taky ptáte často, máte tady i prodejce, kteří mají krásně vypsané ceny a popisek k tomu notebooku. Tady zrovna u těchhle není nic napsáno, tady třeba zrovna, víte, teď o tom mluvím, tady máte i kapacitu, akorát tady nejsou ceny, ale to asi proto, že tady se asi hodně smlouvá. Pěkně staré desky za 20 korun kus. Přátelé, už podle obalu vidíte, že to jsou, jo, o Žabce královně, to jsou snad pohádky? Perníková chaloupka, fakt že jo, to jsou pohádky. No tak to je hezký, to jsem, škoda, že nemám doma gramec teda, upřímně. Pohádky na deskách.
Dobrý den. Dobrý den, s dovolením, děkuji. Tak jdeme dál. Co tady máme zajímavého? Aj lesní roh, kytaru, klávesy, děkuji. Příteli, včera tady byl lesní roh a tuším teď, já nevím, jestli říkal 3000, nebo to bylo víc. Včera tady bylo víc těch nástrojů. Já už se na ně ani moc neptám, jo? Protože ty housle, to máte, některé jsou třeba za 5 kilo, některé jsou za i desítky tisíc, jo. Tak, Pepo, hele, na jednu stranu máš pravdu, ale na druhou stranu jsem fakt nechtěl tady dělat zbytečně zlo, hodně jsem nad tím přemýšlel. Říkám, pak zvítězilo přesně to, že jednak to lidi chtěli a jednak z důvodu toho, abych měl zmapované ty lidi, co mi tady vozejí všechno a co tady případně potom zůstává. To je blokováno nebo ne? Ano. No, tak chlapci rozjeli nejenom nože, ale už i nádobí, koukám. No jo. Pardon. Takže kluci rozšířili sortiment, koukám. No jo. Tak, Martine, já myslím, že je to jedno, kdo to tam napsal, Honza nebo kdo? No, ale ono je to jedno. Já myslím, že když nejedu živáka z domu, aby to tam odchytil nějaký ten počítačový program na odchytávání těchto slovíček, tak tady se myslím nic takového neděje. Já každopádně, přátelé, vůbec nic nevidím na tom telefonu, takže se snažím ho jen tak jako mířit, protože jak teď svítí slunko a já jdu proti němu, tak fakt vidím úplně nic. Úplně nic, protože se mi to leskne jako hrom. Pěkná sestavička panenek. Po čem jsou ty panenky? Dohromady by byly za 15. Za 15 dohromady. A to nemá porcelánové hlavičky? Ne. Nemá. Ale jsou hezoučky. Jo, tak to je hezký. No, takže přátelé, E49, za 15 takováto sestavička panenek, já jdu teď zjistit, když slyším ve vysílačce, co mají za problém s turniketem, jestli to bude řešit. Franky, pojedeš sem dozadu? Jdu, potřebuješ něco? Když teď hlásila, prosím tě, že má zasekaný úplně turniket, jako jestli ho otevřeš a protáhneš ze zadu. Ne, já určitě ne, já jsem teď komu toho, tak se na to kouknu, jenom tak, víš, zběžně. Nadzvedni mi to, prosím tě. A to je. Podej mi přívodový nůž. Franky, vydrž ještě chviličku, to bude vteřinka, přátelé, já se omlouvám, ale když jsem tady, tak se na to kouknu, aby ona nemusela tady blokovat turniket celý, protože tady to možná půjde. Já to jenom vyšťournu. Jakýkoliv, prosím tě, něco, jo? Tak, ať to s tama vytáhneme. Já vám zatím ukážu, jak se tady zkouší elektrika. Jo. Tak, teď by to mohlo být už. Tak. Jo. Jo. Tak, a asi to už víc nedáme. Tak. Hele, sklony. Ne, pořád tam něco je někde. Já. Tak, přátelé, já asi budu muset... Jak svítí to světýlko? Asi budu muset teda to nechat na Franky. Ne, dobrý, ono to je někde tam nahoře. Jo. Jo, to nejde teď komuž zase. Nic, ať to Franky zkusí, tady máš tohleto, co z toho vylizlo. Ať to, když to otevře ze zadu, tak to s tama vlítne potom, jo? Teď už prostě... No jasně. Jo, teď to... Bude to muset otevřít, jo? Tak, přátelé, nejde to, zas tam někdo hodil asi dvě malé dvoukoruny vedle sebe a tím pádem se nedaří těm 5 korunám propadnout, nevím, proč to lidi dělají. Jestli si myslí, že 2 dvoukoruny nahradí 1 5 korunu, bohužel. Takže jdeme dál. Tak, zeleninovou, co mají na zeleninovém trhu, já jsem teď tady, přátelé, teď jsem tady, takže se na to jdu kouknout.
Já jsem vlastně vlezl do špatné ulice, no nevadí. Tak se tady dostaneme za chvíli, nebo to mám projít a pak se vrátit, abych zase nekroužil. Ne, vemu to pěkně po pořádku. Kolik je stupňů, hele, pocitově, můžu říct rovnou nějakých 35. Teď to tady takhle zmatkuje u toho. Ježiškote. Jo, tak snad dorazí rychle Franky, aby to dal do pucu. A letím dál zelenina, podíváme se, přátelé, já jenom doběhnu nakonec tady tohohle toho obloučku. To je přesně ten důvod, proč poslední dobou koketuju s myšlenkou prostě nechat to dělat někoho jiného. Protože já prostě, když jsem běhal po tým place, či to je ty sekačky, zatáhnout to pryč z toho chodníku, jo? Hele, či to je? Zatáhnout to pryč z toho chodníku, ať o to někdo nezakopne, když jde podél. Tak. A jdeme dál. Dobrý den. No, protože je potřeba po tým place prostě běhat a udržovat tady nějaký pořádek a pokud já se takhle touhlám s telefonem, tak vidíte, na záchodech se jí ucpe turniket a musíme doufat, že se to podaří Frankýmu. Samozřejmě se mu to musí podařit, že jo, já jsem ho naučil, jak to dělat. Ale prostě, když jsem zvyklý na tom blešáku lítat a zkusit dělat ahoj a snažit se všecko prostě opravovat, no je to těžký na tohle všecko naučit nějaké lidi. To by muselo dělat tak 5 lidí za ty roky, už mám vychytané věci. Tak zdravíme všechny i do České Lípy. Ale tím dál, co to je? Modrá lednička? To je modrá lednička, nebo co to je? A už je prodaná? Jo, už je prodaná. Jo, tyjo. No já právě koukám, že je to otočený, tak tím pádem už nemá cenu na to ani upozorňovat. Ale tady tenhle mohutný kousek, tyjo. Těžký to, jak vláze. No tomu věřím, ty asi koukám, že to nemáš na vozíku, víš, abys to nemusel vyndávat a zandávat. No. Za kolik to je tahle věc? Za 7. Sedmičku a jsou to všechny 3 věci, jo? No, všechno kompletně. Tady 3. Ty bláho, ne, že mi to tady necháš, ale. Co bys s tím dělal, ty? No jo, ty jo. Mějte se, chlapci. Tak. Pepo, pitný režim, no momentálně ho moc nedodržuju, protože jsem vystřelil do placu a už jsem na to nemyslel a teď teda hodinu to budu muset nějak vydržet bez, protože nemám čas se někde odlepit a letět si k bufetu, i když kolem nich procházím, ale zase potřebuji mít obě ruce volné, abych se mezi těma lidma dostatečně procpal, někde je potřeba si něco poodsunout, nebo někomu něco odsunout, když to nechá ležet uprostřed chodníku. Tak. No, teď nevím, jestli jsem tam náhodou nezačal něco. Každopádně, přátelé, pro ty z vás, kteří jste přišli teď, tak se procházíme po blešich trzích u Elektry. U Elektry 7. Otevřeno naprosto každou sobotu a neděli. V sobotu, neděli, i když na některý z těchto dní vychází svátek. Otevřeno máme pro návštěvníky od 6 hodin ráno do 2 hodin odpoledne a pro prodejce od 4 hodin otevíráme pokladny a do 16.00 musí opustit plac. To znamená ne balit do 16, ale opustit plac do 16. Co stojí tady ta americká lednice? Tady 6 tisíc. A odvezeš ji, když by ji někdo chtěl? Ano. Jo, odvezete ji, chlapci. Dobře, takže dneska na E45 máte možnost za 6 tisíc koupit Siemens funkční po opravě, jo? To znamená, že tam asi běží nějaká záruka ještě na to, viď? Ano. Dobře, přátelé, takže mají místečko D44, D45 a za 6 krásná americká lednice a odvezou vám ji i domů, pokud to nebude teda do Brna. Tak, to neříkej nahlas, hele, to se toho chytnou. To jste možná neslyšeli, ale říká, odvezeme ji třeba i na Ukrajinu, tak to bych chtěl vidět. Tak vlastně ono, když by zaplatili dopravu, ale nevím, kdo by, ahojky, nevím, kdo by si koupil za 6 starou lednici a nechal si ještě za hrozný peníz odvíst až na Ukrajinu. Tak.
Ahoj. Jestli mu není horko, když takhle kniučí v tom autě. Jo. Máte tam misku s vodou? Máme tam vodu, všechno tam máme. Jo, určitě. Hlavně, aby nebyl zavřený v autě. Tak, tak. No jistě, to je... Ale jak větří, hele, to, tak, to je nebezpečný, no. Tak jo, ahoj, dobrý. Přátelé, vidíte, to ti mají aspoň i otevřené dveře, všechno. Tady máte zase pár notebooků, tady krásně vypsané i s cenama, že vidíte, co ten notebook všecko má a za kolik ho můžete pořídit. Notebooky k mání na místě D38. Tak, 5,7, co to je, 6,7 máte? A jo, to je datum, aha, když je tam čárka, tak mě to mátlo. Já, hele, Míro, nevím, co je 5.7., 6.7., já říkám každou sobotu, neděli. Takže vážně je mi úplně jedno, co je za den 6. a 7. Pokud je to sobota, neděle, tak určitě máme otevřeno. A to platí prostě na furt, už 20 let. Pokud nás teda nezastaví opět jako teď korona, na 3 týdny, myslím, že to bylo. A předtím taky na nějakou dobu, já už to ani nepočítám. Jinak je prostě otevřeno opravdu naprosto každý víkend. No. A jdeme dál. Tady máme zajímavého mídýlka, posledně jsem na ně tady ukazoval. Jsou nějaký chudinky utrhaný ty hruštičky, nebo co to je. Mídlo za 10 korun a i hroznový, i švestka, všecko je to mídlo. No, včera bylo kol tady docela dost. Podíváme se, ahojky. No. Tady někdo rozprodává rodinný album. Honziku, zdravil jsem tě už dovolině, jestli máš pocit, že jsem si tě nevšim. Tak určitě zdravím dovolině. Tak to jsem ještě neviděl, takovýhle ostřítko, jo. Ty jo. Doleva, doprava, hezky. Hezky to už určuje sklon tomu noží pěkně. To tady prodáváte ty ostřítka? Ano. Jo. Co stojí? Ta poslední, máme za 700 korun. 700 korun takhle a ono to má tam ty kameny, několik kamenů na to, jo. 4 kameny. Jo, tak to je pěkný. Takhle, přátelé, si nabrousíte nůž a máte jistotu, že ho nabrousíte dobře. Takže si určíte sklon a potom už pěkně jedete. Do prodej za 100 korun oblečení, za 100 korun botičky. Asi další krámek, který skončil. Nazdar, Mouřenine, jak se máš? Dobrý den, čeve, já se mám dobrý. Dneska sadu za 2000 korun, takový hezký gumy. Takovouhle sadu za 2000 a tu s těma diskama? 25 000. Ty jsi dneska zdražil, ne? Ne, to je samotný, komu 2 000. Ty jo, ty jsi zdražil, hele, ty jsi zdražil. Haliník, já si odvedu, tak si dá haliník za 2 000 korun. Ty jo, kde jsou ty časy, co jsi měl gumy skoro zadarmo? No, to je už je. Tentokrát dávali zadarmo, teď udarám ty říká, že všechny Ukrajinci Rumuni bere 10 euro, Poláci bere škrot za 10 euro. No vidíš. Dáme do aspalu. No, tak začni mluvit polsky a třeba je taky dostaneš zadarmo. A mluvím po polsky. Umíš, jo? No, dá. Dá, ty jo. Tak je po polsky. Dobře, když mluvíš po polsky, tak dobře. Já nebo rusky, ten to tady motá. Jsou ty nože, za kolik jsou nože? Pepo, zeptám se, prosím tě. Vrátím se kousek zpátky. Vidíš, já do toho nevidím. Teďkom, jak jsem se trošku naklonil, tak pak vidím. Takže se zeptáme. Konkrétně, jaké nože máš na mysli, prosím tě? Jaké nože máš na mysli? Abych... Já se podívám, jestli tady nejsou cenovky. Jo, tady jsou cenovky. Tady jsou cenovky, takže tady tyhle větší máš 3200, 3600, 2,8 tady s dřevěnou rukojetí, tady tyhle ty skládací krňa, není na něm cena nikde, tady 550 vidím něco, tady vrhací za 850, takže a malý, tady koukám 360, 260, 400. No, takže takhle výběr cenovej, velký. Tak děkuji, pěkný den přeji.
Tak, takže cenu nohožů máme. No a jsme kde? V sektoru D, takže to máme ještě před sebou. Tyvo, kde je? Kde je? Já ho nevidím, tyjo. Zase se někde schovává, tyjo. A heleme se, koukejme se, na koho jsme zase narazili. Úplně náhodou, viď? Ti kluci mě normálně pronásledují tady. Tak, jdeme dál. Co to máme? Vyznamenání. Vzorný pracovník místního hospodářství. Přátelé, podívejte se na to. Prosím? Zboží si můžu natočit beze všeho. Jestli s ním máte problém, vepředu je provozní řád, tam máte napsáno, že vstupem na tento soukromý pozemek souhlasíte s pořizováním videových a podobných jiných dalších reklamních účelů, jo? Takže vám přeji krásný den. Tak, přátelé, dívejte se, tady nějaké medaile. Oni totiž ti, co nemají důvod to tají, tak jsou rádi, že pak lidi vidí, kde si to můžou jít koupit, víte? Ale to je na posouzení, odsedět to na sluníčku a pak kritizovat, to umí každej. Tak, přátelé, máme další kousek, dalšího ptáčka, který nemá rád, když se zboží natočí. Tak asi, proč pak, že jo? Ahojky! Jo, tady nemáte důvod, abych to nenatočil, že tady máte původ zboží jasný, není co tajit. To víte, někteří nechcou, aby se to natáčelo. Třeba by někdo v tom poznal něco svýho, že jo, přátelé? Já v tom jiný důvod nevidím. Dobrý den. Co pak máte za lísteček? Neoznačený. Dobře. Tak, kontrolovat pána nebudu. Vypadá to, že se šacoval, že ho najde. Takže ho ani nebudu hledat. To zní dobře, byla by slušno se zeptat, jestli to můžete natočit. Ahoj. To je hezký, že jo? To je klobouk na houby, prej, aby bylo v lese vidět. Tak, zdraví do Pardubic. Dobrý den. Ten klobouk vám má vyřečit. Jo, to je krásný. A vidíte, jak vás obcházím, vidíte, jo? Jak dodržuju to vaše ODS GDPR, jo? Tak, přátelé, vidíte, ti, co nechtějí, tak to rovnou řekl, tady máme nějaké hudební nástroje, ptali jste se na hudební nástroje, takže co za tu trumpetku, pane? 1500. A housle? Housle, pan vedoucí, kolik nástrojí? Tež 1500. A to jsou jediný dva nástroje, že jo, co tady máte? Tak. Vesku čepice, to by nechtěl mít takovou. Hele, tamhle je má, to jsou prý klobouky na houby. Že aby bylo v lese vidět. Tak, ukážeme, co tady máte za označky. Jo, taky nějaké metály tady koukám. No jo, a starý asi, že jo, když je tady korunka na tom. Pro sběratele, no vidíte. Tamhle jsem chtěl taky natočit medaile pro sběratele a pánovi se to nelíbilo. Protože to asi neměl v plánu prodávat, no. Tak, děkuju pěkně, ať se daří. Tohle je co? Pokladna, stará anglická pokladna. Jo, tam hodíte a pak zavřete. Hezký. Za kolik je? 1500. Máte všechno za 1500. Na něčem uděláte slevu třeba na 5 kilo. Tak jo, děkuju moc, ať se daří. Dobrý den. Tak, pardon, letím dál. Jako už jako preferujete homosexualitu. Připravit, tak to mě nenapadlo. Na Pride už, jo? Ne, tohle má být to, tohle má být houbařský klobouk. Teda, tak to je pecka. Přátelé, tak jsem se právě prej zařadil s tím kloboukem. Právě jsem se zařadil, ahoj. Na Pride, no, tak to je hezky. Taky si myslíš, že to je klobouk, který je propaguje homosexualitu? Ano. Vážně, jo? Ježíš. Ale kdybych tě neznala, víš. A já mu věřil, že to je klobouk na houby, hele. Že prý barevnej, aby bylo v lese vidět, no. Aby tě nemohli tak. Tak, jasně, no, tak mě myslím nepřelídnou, no. Mě je hlavně slyšet a to je důležitý. Tak, koukneme se, kolik toho máme za sebou. 39, to stihneme i cestou zpátky. Na farmářích dneska máme nějak míntě. Dneska máme ještě větší ty rajčata. Hele, to jsou tak 2 do kila, ne, ty rajčata? Ty bláho, takový velikánský. A to jsem minule říkal, že jsou velký ty rajčata. Pojď, tady jsou ještě větší.
Tak, třešně 70 korun kilo, krásný, tmavý, hezký. Vypadá to, že vůbec nejsou potlučený. Ne, děkuju. Já bych pak nemohl mluvit. Tak, děkuju pěkně. Takže na farmáři dneska vidíte. Dneska máme zdravím dámy. Hele, ale je neděle, že jo? A Brňandy tady nejsou. Že by na ně bylo velký horko? No jo. Takže sladký. Mně se tak líbí tady ten mini stojánek. Taková hezoučká věcička. Hezký den, dámy. Tak, letím dál, dobrý den. Podíváme se na další okurky za 49 korun kilo. Včera mě dostalo, jak to měli napsaný. Já už jsem si myslel, že tam je lepší cena, ono to bylo za půlky. A tady jsou ty druhý velký rajčata. No jo, tak vedle mají teda ještě větší. Tyjo, to je opravdu jedno rajče na svačinu. Tady se musím procpat, tady je nějaká fronta, pardon. Takhle to odsuneme, ať ten šutr někomu... Tak. Já to dávám jenom na kraj, aby do toho někdo nekop. Když do toho kopne, tak vám něco rozbije. Proč tak dělej? Je to opravdu problém? Tak, problém. Tak to strčíte do prostřed chodníku, když to bude před botou, tak to určitě něčemu vadí, ne? Přátelé, sledujete to? Sledujete dneska tu politiku prodeje? Odstraníte šutr z prostředka chodníku a hned problém. Jakoby ten šutr udělal ty ošklivý boty ještě ošklivější. Dobrý den. Tak, a letíme Včko, tady proběhneme jenom krajíček. Ať se stihneme dostat taky na druhou stranu. Tak, horskou přirážku, helejte, to bude. Zdravím, ahojky. Kde máte věci? Já mám tamhle dodávku, ta už je prázdná úplně. Jste všecko prodali dneska? Chcete říct, jaký jste milionáři? Chcete pozdravit domů? Chcete? Nechcete, jo? Nechcete. Dobře, jste tady inkognito, jo? Tak jo, přátelé, vidíte tady další úplně prázdné místo, všecko vyprodaný. Tak to rád slyším, že se tady daří. Že lidičky prodají všechno, co tady mají. Tady máme nějaký větší nábytek, tak se koukneme, kdo ho sem přivez, aby nám tady čistě náhodou nezůstal. Takovýhle přesně šupličky tady zůstaly včera. Nebyly teda takhle hezky lakovaný, ale přesně takovýhle nám tady zůstaly včera. Tak, no a tady to mají naložené dokonce. Hele, vy ani dneska nevybalujete, nebo co? To už je prodaný. Jo, to je všechno prodaný, to už někomu vezete, jo? Hustý. Tak jo, takhle se vydělává, chlapci, správně. Tak víte, přátelé, dneska všecko prodaný a tady zrovna prodejce všecko i odváží. A kde je auto od těch toho zboží tady z druhé strany? Tam to zboží je čí? To je taky tvoje? A to budeš nakládat do auta teprve? Taky je to prodaný, aha, tak jo, děkuju. Takže přátelé, tenhle ten má zase štístko, velký zboží a všecko prodaný. Tak, tady máme židle, doufám, že tu nezůstanou. Proběhnu to dozadu, tak tady asi nemá skoro cenu chodit, protože... Ahojky, chcete pozdravit dom? Tak, pozdravte takhle, teď je vás vidět. Do Žadce, přátelé, vidíte, do Žadce, jo, a taky makaj, chlapci, makaj, všecko vystavený. Housličky, za kolik jsou housličky? 1700. A tam je rozdíl v ceně? Koukám, 300, jedna struna. Jedna struna chybí. Tak jo, přátelé. Tady máme zase nějaký televize, to tady, to je taky už prodaný všecko, že jo? Nevíte, vždycky to je všecko už prodaný. Já sem, když přijdu, tak tady ahoj, tady už je všecko prostě prodaný. Oni totiž všichni, když přijedou, tak chtějí jít dozadu. Chtějí jít dozadu, protože tady je podle názoru těch prodejců lepší zboží. A teď to slyším za sebou, takže ano, vzadu je lepší zboží. Proto taky, když sem v tuhletu dobu přijdu, tak tady už je vesměs všecko prodaný. Pardon. Takže to jenom takhle oběhnu, tady udělám kolečko. Proběhneme druhou stranu farmářského trhu. A dobrý den, s dovolením, já tady proskočím, děkuji pěkně. Tak, ahoj. Tak, tady taky už to moc není, koukám. Polovina věcí naskládaných dozadu, něco přikrytýho. No jo, asi opravdu tady vzadu se prodává líp, když koukám, že tady spousta věcí nabalenýho. Ahoj. Další nože, zase nemá na nich ceny, lidičky, zase vám neřeknu, kolik stojí.
250 korun přibližně cena. Průměrně 250, jo? Dobře, dobře. Tak. Takže v průměru 200, a další metály tady koukám. No vidíte, a pánovi vůbec nevadí, že natočím, že má tyhle ty krásný. Krásným srdečkem 4000. Jo, tady už to vidím. A dělá to něco, ne? To nic nedělá, nic to... možná dívač a televizor. Takovýhle krásný sošky. A to je co za místo? 73? 73, jednoduchý V73, přátelé, to takhle kousek od těch zadních záchodů. Spousta nožů na výběr, nějaký vzduchovky, hrozně moc, tady je nějakých těch metálů, vyznamenání. A tady tyhle ty krásné sošky, skleněný bejk tady krásně barevný. Ty bláho, co stojí ten bejk? Co stojí ten bejk? 3,5 tisíce, přátelé, tenhle barevný bejk, krásný, krásný. A svícny? Kolik stojí? Židovský 1200, 5000, 3,5, 6000. Tak židovský je nejdražší, jo? Ne, nejlevnější. Nejlevnější, jo. Židovština zdarma. Tak to slyšíte, přátelé. Pardon. A jdeme dál, co tady objevíme, tady neobjevíme. Koukám, ráno jsem tady posouval auta. A už se to tady... Zdravím, koukám, jak tady máme výběr zase elektroniky v krabicích. To jste ještě nestačili vybalit, alebo už je to prodaný, už přebraný? My jsme toho měli spoustu, jako, a my to máme takový dobrý ceny, no, tak jako... Lidovky? Lidovky. Takže od 10 koruny po 5 kilo? Ale ne, 5 kilo ne, ten... ne. Do maximálně do 250 korun. Tak vidíte, přátelé, od 5 koruny tady a toustovač, to bude asi nejdrahší. Ne. Ne? Není tak za kilo. Za kilíčko, přátelé. A je to kde? Jednoduchý V, ani nevím teď komu už. To, 76. My tady v podstatě to máme názor, protože jsme ta neziskovka a chceme dát půlku peněz na ty... Jasně, na ty... přátelé, tak aby... Jste věděli, o čem je řeč? Přižený lokality a máme připravený nábytek a všechno. Jasně, jasně. Takže přátelé, tady vidíte takhle výprodej věcí. Výnos toho poputuje. 50% bude... 50% jde na Moravu. Na Hodonínsko teda. Pardon, pardon. Tak jo, díky moc, mějte se hezky. Přátelé, vidíte, i takhle prodejci se snaží vypomoct, že sem přijde organizace rozprodat zásoby. Tak. Nevím, proč každému evokuje tohleto jakože čorky. A když vidím takhle zaprášený rádio, tak je jasný, že někde leželo v garáži nebo na půdě. Proč ne? A hlavně, když jsou takhle čtyři pohromadě, tak může být i sběratel, který končí. Doma se to hromadí. A nebo napřed to byl takový, co to hromadí. Pak se rozhodl, že to teda rozprodá. Tak, oběhneme to sem dozadu, kolik máme času, 48, to už je nejvyšší čas, takže prolitneme kde, prolitneme sem. Dobrej, dobrej. Chcete pozdravit domů? Jo, tak pozdravte domů, víš co, já to nemůžu zvednout bez vašeho souhlasu, víte co? By mě než bych došel dopředu, tak by mě zavřeli. Takže mějte se krásně, hezkou neděli, můžeš zamávat domů. Tak, zamávej babičce. Tak, kam to máváme? Kde to je? Do Modřan. Do Modřan, to nemáte daleko, hele. To jsou Pražáci, zdraví Pražáky, no. Tak jo, hezký den. Já o tom vím, já čekám na Romana, až se vrátí. A co se děje, Franky, co se děje? To tam asi blbne, nebo já nevím. Já se jim moc nerozuměl teďko, ale co jiného bych chtěla. Ale já nevím kdo, já to neposlouchám. Hanka volá. Ježiši, zase tam něco blbne. A byl jsi ten turniket oddělat? Zdravím, zdravím. Tak já jsem ti pochopil do té vysílačky, že mám počkat, než se vrátíš. Ne, sedni a jeď tam hned, prosím tě. Já jsem říkal, že tam pojedeš hned. Ach jo, ahojky, ahoj. Tak se to špatně pochopilo, přátelé. Takže... Pozdrav ze Srbska, tak můžete pozdravit i u vás do Srbska. Ahoj, zdravím, těší mě. Milé setkání, přátelé, i přátelé ze Srbska se za námi připojili. Dobrý den, dámy.
Chcete pozdravit domů? Stydíte se? Nazdar, pejsku. Tak to je nějaký tuningový pes. Nějak zajímavý ostřelený. Pojď sem, neboj se, pojď sem. Pojď sem, ukáž se, sekáči. No jo, hele. To je malý lev, to vyroste ještě. Hezký den, dámy. Tak vidíte. No, s takhle, dobrý den. S takhle velkým autem, hele, a nic venku. Už asi taky dneska je fakt jako hezký den. Dneska je krásně vyprodáno všude. Je teda horko, nebo spíš dusno než horko. Tak, jdeme dál, co tady máme. Dobrý den, dobrý den. No, vlítneme do toho farmáře, já se ještě jednou zastavím na těch záchodcích, co tam je za problém. Doufujeme, že tam Franky dorazí, aby to zprovoznil. Dobrý den. Tak, koukneme se. Nástěnky, obrázky pěkný. Hodně udělají to, když na to napíšete nějaký cedulky s cenama, jo? Oni se lidi někteří normálně stýdějí se zeptat. Jo, to, oni se mě ptají. No jasně, no. On, když vidím takový obrázek, tak říkám, tyjo, to ne, já se nebudu ptát, on řekne 500, já se z toho zblázním. A když na něm bude cena 150, tak třeba to i koupí. Jako opravdu tady to funguje na ty lidi, jo. Tak, pohodička, mějte se krásně, ať se daří. Hele, kde ho měl? Má ho tady někde vzadu, za ponožkama, on to má, že to je jako houbařský klobouk. Aby prej v lese byl dobře vidět. No jenže zašel jsem do druhé ulice a tam už říkali, že se připravují na prádu, že to je jako pro homosexuály klobouk, jo? Takže jako prej propaguju homosexualitu. Hele, já nevím, za kolik ho měli. Mě ho dál, no. Mě ho dál teda. Ale fakt nevím, nevím. Ale má to, myslím, tamhle v té poslední ulici, no. Tak jo, měj se hezky. Tak koukám, Franky to nepochopil. Já jsem myslel, že Franky dojede a nepochopil to. Dobře, ale už sem jede, už sem jede. Jo? Tak jo, lidičky. Já jsem slyšel, no. Tak, letím dál, přátelé. Šalazí Hárez, pan Mikula, zdravím pana Mikulu, máme 52, takže já ani nedojdu na konec, hele, já ani nedojdu na konec. To znamená, že už teď musím vymýšlet, jaké asi vytvořím heslíčko, jo. Přátelé, musím něco vymyslet. Tady třeba tuhle tu naštvanou paní, které strašně vadilo, že asi zařídím, aby na farmářském trhu nestálo oblečení, no. Vy máte dvě místa, že jo? Jo, mám dvě místa, jo. Asi zařídím, aby se neprodávalo oblečení tady na tomhle místě. Je to farmářský trh a já nebudu čelit nějakým tady uštěpačným pokřikům, že se snažím šutr sundat z prostředky chodníka, jo, tak radši tady nechám jenom sladký a ovoce, zeleninu a ušetřím se toho, že? Tak. Tak. Hele, já jsem se snažil jenom sundat šutr z prostředka ulice, jo? Já vedle těch bod si myslím, že ten šutr by tam vůbec ničemu nevadil. No, nebudu to dál rozebírat. Takže přátelé, tady teda, ale vy máte všechno prodaný? No, máme ten trošku a máme už prodáno. No, máte to prodáno, to vidím, nejsou tady plné stoly, neprohýbají se pod tím. No, jo, jako dneska ráno šup, šup, šup. Tak, to je správně. Tak jo, hezký den přeji. Takže přátelé, vidíte to, farmářský trh. Paní má dvě místečka, podělila se s kamarádkou a zrovna tam měla dneska, ahoj, ahoj. Zrovna tam měla dneska řeči. Nemůžu, já musím spěchat, já už musím to. Já už musím teď, já se zastavím. Já se. Přátelé, vidíte to tady. Ty jo, ale že to mají všichni takový. Co to je prosím tě za ty račata? Ty jako zelinář bys to mohl vědět. Ty obrovský. Jako jsou ta, strašně chutný. No ale tady někde měl ještě úplně no, větší. No. A to byly tak dvě rajčata do kila, jako to no, jsou to úplně moc. Hele, já moc děkuju teda, ale moc děkuju. Ale můžu víno. Hele, já to nemám jak vzít. Jo. Hele, radši to, prodej, radši to prodej, hele. Moc děkuju. Hele, čau. Tak, měj se krásně, ahoj. Tak, přátelé, já už musím říct heslo, já to zdravím, přátelé. Jahody 70, čtu dobře?
tady 2 kila, jo, jasně, to dobře. Včera mě to tam trošku překvapilo, ty ceny. Takže jinak, chlapci, Franky, heslo bude jahody dneska. Rozumím. Tak a jaké dáme soutěžní lidičky, ať to stihneme, kolik máme času? 55, máme na to 4,5 minuty. Rychle vymyslíme nějaké soutěžní, ahojky, vymyslíme nějaké soutěžní. Tak, co bychom to dali? S duhou je svět veselější. Pájo, hele, super, děkuju. To bez peněz, to už jsem Stando říkal, ale tohle je krásný. Takže Luciášku. Tohle je, přátelé, místo bývalého Duli, jo? Teď už tam mám Lucinku. Luci, slyšíme se. A... Dobře, tak prosím přetlumočit Luce, soutěžní bude s duhou je svět veselejší. Děkuju pěkně. Takže přátelé, soutěžní s duhou je svět veselejší. A soutěžní máme jádra, soutěžní vstupní máme jahody. Já tady se s vámi rozloučím pohledem na tuhletu hromadu hraček, které dělají určitě hromadu kraválu. Tak to jsem rád, že je nemám doma. Přátelé, přeji všem překrásný zbytek neděle, pohodovej týden. Ve středu večer v 8 na živáku pokecáme o všem možném. Vždycky říkám, nebudem kecat o Blešáku a nakonec stejně minimálně 3/4 hodiny kecáme o Blešáku. Takže se mějte moc krásně. Covida už máme snad za sebou, takže přát bezcovidový týden nebude potřeba. A ve středu večer se uvidíme, jinak pro ten zbytek lidiček. Příští sobotu v 9 hodin na živáku. Blešitry u Elektry, otevřeno naprosto každou sobotu neděli. A nezapomeňte, zbožíčko nejlepší.